Čekaj, ty jak natáčím? Už natáčím. Už natáčím. Naštěstí jsme to zdolali bez všech zimních pomůcek, takže řetězy máme v kufru. No, a to nejde. Tak ho nechci bylo poskvědně, v kufru, takže prcháme zpátky. Vajdičko, vajdičko. Jak? Můžeš takový kousek dál. Už stačí. On tě zlobej, Lozíčku, vej. My se ti v oboudičku, vej. No jistě. Je tak takové bude blízko, ne? On někdo nezná. Nejde. On už je unavený. To je jeho bouda, no. Taška je jeho bouda. Musíš tam dát pořádně ruku. Teď už nejde takové vlastně. Předtím to bylo to první to. Tak ho nechte chvilku to a potom to přetočíme třeba, jo? Uděláme to ještě. Jak to dám? Stop, no, jsem to. Stopni. A je kde? Jsem tady někde. Jo, hrať. Ne, to, to není furt stoplý. Tak. Asi ty ne. Ne, tak ty to není stoplý. Tohle.